Již sedmý ročník ankety Srdcař Litoměřic vyhlásilo Zdravé město Litoměřice. Pokud víte o člověku, který nezišně a na úkor svého volného času vykonává v Litoměřicích dobrovolnickou činnost s cílem potěšit, udělat radost nebo pomoci druhým, pak neváhejte a nominujte ho. Tímto vyzývám obyvatele, ale i spolky, podniky, že můžou nominovat lidi, kteří si to podle nich zaslouží. Nominace je omezena časově, je to do 30. června tohoto roku. A můžou nominovat ve čtyřech kategoriích. Jedna kategorie je podnikatelská, druhá kategorie je kultura, třetí kategorie je sport a čtvrtá kategorie jsou sociální věci a zdravotnictví. Takže máte-li ve svém okolí někoho, kdo v těchto kategoriích se snaží pomáhat svému okolí a snaží se pomáhat nežížně, neváhejte a nominujte. Nominace lze provést jednoduše vyplněním formuláře na stránkách Zdravého města Litoměřice. Jména nominovaných následně budou zveřejněna, včetně popisu jejich dobrovolnické činnosti. Hlasovat lidé budou moci v průběhu měsíce září prostřednictvím mobilního rozhlasu. Pro všechny nominované uspořádá město i letos v listopadu slavnostní večer s pestřeným kulturním programem s cílem poděkovat všem za činnost, která si zaslouží respekt nás všech. Význam této ankety je v tom, že bychom si měli všímat lidí, kteří jsou okolo nás, měli bychom si všímat lidí, kteří jsou schopni a ochotni ve svém volném čase dělat něco ve prospěch ostatních. A pokud něco takového dělají, tak aby jsme byli schopni i ocenit. Iniciátorkou ankety a jejím zakládajícím patronem je Diana Cepínková. Grafickému vizuálu navrženému studiem své ráz dominuje červené srdce. O tom, kdo vystřídá patrona loňského ročníku Kateřinu Tenglerovou, rozhodne opět hlas veřejnosti.